Lidi, dneska tady máme room tour. Nevím, na jakém pokoju jsme, ale vím číslo 207, takže jdeme se podívat. Tady máme nádherný koš, tady máme prostě stoličku, nebo co to je. Tady máme 2 manželské postele, tady máme další postel, tady máme okno, z kterého jsem určitě vypadl, že je super. Ale je tam jak z konve. Tu jsem kápři asi metrový, nebo co? Tady mám já svoji postýlku. To klepal Vašku. Nevím, jaký kolikuči. Tady je další postel, tady mám pití. A tady máme skříň, což je hodně zajímavé, protože to máme hodně věcí. A je tam Vadí, otevři to. OK. A ten týpek nám bude na planého prostě chytat. Pozdrav do videa. Nazdar. Čau. A tady je kuřek, který je hodně bojovný a nechcete ho nasrat, kam mu baba zabije. A fakt, je zabij nějaké lidi v kotli. Jo, já to o půlnoci si beru sekeru a ve sklepě. Já mám něco tohle, tenhle kluk je prostě nejlepší. Takže mezi tím mějte se a ahoj.